Vlastně to. Jdu. Proč? Protože jsem tvoje matka. Proč? Protože jsem tvoje matka. Dej hlavu víc nahoru, nejsou tě vidět oči. Jako. Představ si, že se je tady. Proč? Protože jsem tvoje matka. A nedělej to s tím, akorát tady rušíš, vole, vůbec tohle není vidět. Proč? Protože jsem tvoje matka. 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 Proč? Protože jsem tvoje matka.